Lipa 36, hlídka, ujíždí nám vozidlo, právě jedeme po Libušské, byli for Galaxy, na Eře to v současné chvíli nevidím. 20 má, jsme u Tapy. Jo, super. Jo, jsme ze ní pověšený. Jedeme po Libušský směrem na křižovatku s Dobronickou. RZ. RZ. Dobrý, nehoda. On to je uražený kolo, uražený kolo, jeď dál. Před chlapem vlk, před chlapem málem urazil kolo. Nabral ho hrubík. RZ. Jedeme dál po Libušský, za chvilku opustíme obvod. Má prodražený kolo. Aha. Má prodražený kolo, slyšíme, jak to drnčí. Lítají z něj kusy. Drž se za ním trošku dál. Právě mu spadla pneumatika, už jde pořádku skoro. Ulice Štůrová, jo? Jsme mimo obvod, ulice Štůrová. Lipa 30 taky mimo obvod. Lipa 20 Štůrová, jsme tady u parkoviště, kousek od Lidlu. Máme ho. Stoj! Zůstaň! Vylez z auta! Vylez z auta okamžitě! Okamžitě vylez z auta, dělej! Nejdi si na zem, tam někdo! Nejdi si na nikoho! Dělej! Na zem! Ruce za sebe! Překřiž nohy! Poutaj! Poutaj, dej mu hned poutaj! Překřiž ty nohy, dělej! Překřiž nohy! Nohy křížem, dělej! Nohy křížem! Dobrý, už dobrý, má? Jej ruce do záda! Máme ho? Dobrý. Lípa 20, prosím, dělej, že situace se má tak. To vozidlo nás objelo z levé strany po ulici Libušská a vozidlo pokračovalo před náma, my jsme se na něj pověsili. Pak už jsme ti dávali hlásnou, prosím tě, jak je chám. Tak tam najel na obrubník, poškodil si pravý přední kolo. My jsme ho pronásledovali až do ulice Štůrova. Tady teď stojíme na parkovišti, kde vozidlo zastavil. Tam bylo použito do nocovacích prostředků. Výzva namířenou služební zbraní. Pán byl vyzván, aby si lehl na zem a za použití hmatu a chvatu a pout byl zajištěný. Teď jsme z něj dostali totožnost. V současné chvíli teda pán odmítl se podrobit orientační dechové zkoušce jak na alkohol, tak na přítomnost OPL. To všechno odmítl, údajně ujížděl proto, že je v nějaký podmínce. Za co přesně nevíme, jo? Toliko teďka z místa. Dobře, rozumím.